Já vás vítám u nového videa a u pokračování stavění 130 rated draftu. Stále jsme tuhle 130 rated draft challenge nepřekonali. Někdo z vás mi psal dolů do komentářů, že už ji překonal a že mě klidně pošle screen. Pošli mi již tak screen na můj Instagram, Cábik Official, a vy mě tam můžete sledovat, ať jste v obraze a víte všechny novinky. No a my to jdeme zkusit, jestli to třeba dneska nepostavíme. Na začátek si tu vezmeme formaci, zkusíme 4-5-1, formaci, kterou obvykle nebereme. Jinak je tam jedna velká novinka. Už tam padají i SBC karty, takže footies karty, které byly 99 v SBC, tak doteď nepadaly a teď už ale padají. No a my tu začínáme 95 rated Zidanem. Tak jdeme na to, uvidíme, jestli se nám to dneska podaří dát. Samozřejmě bude tu spousta pokusů v tomhle videu zase. Minimálně 3 drafty si postavíme takhle přímo pro video. No a potom uvidíme, co postavíme na streamu a jestli to třeba nedáme na streamu. Zatím tady to nevypadá úplně nejlíp, protože napravo máme jen 91 rating, na stoperovi 90. No a tohle jsou karty, které přesně nechceme. My potřebujeme 96 plus rated karty, no a k tomu mít nějaký štěstí třeba na nějakou 99, klidně i na dvě 99, což se nám taky ještě mezi řečí nepodařilo mít dvě 99. Ale teď už by mohlo, když tam jsou ty SBC karty. Na levý straně Minamino, ani nevím, že má tuhle kartu, občasně tyhle ty karty některý překvapějí, že jsou vůbec ve FIFA. 98 Lo Celso, střed zálohy bude 95 Musah. No a na hrotu bude jaký rating? 94. No tak poslední karty nebyly tak úplně špatný. Na to, že tady máme jednu špatnou kartu v základní sestavě, máme 94 rating, což je dobrý. Hele, na lavičku tyhle karty by byly dobrý. A teď nám jej pojďte dát ty 97 plus rated karty. Ano, první tu máme Schmeichel a je tady i Murphy, ale bereme Schmeichla kvůli souhře, to nám zvýší, souhru máme full, takže máme 127 rated draft aktuálně. 90 rated Lizarazu, levýho obránce jsme potřebovali, souhru nám to teda trošku srazí. Další, co tu máme do obrany, bude 95, takže naši obránci jsou špatný a s touhle obranou 100% nemůžeme dát 130 rated draft. Pojďme teda proto na rezervy, jestli nám tam nepadnou nějaký obránci, který bychom mohli využít. 97 Johan Cruyff, který samozřejmě využijeme na hrot. Další, co tu budeme mít v rezervách, je 92 Antonio. Další rezerva tu bude 91 Beckham, kterýho my nevyužijeme v tuhle chvíli. Předposlední karta v těch rezervách, špatný rating, no a poslední karta v rezervách. Obránce teda žádnej, to vypadá 98 Raul, to je samozřejmě dobrý rating, opět můžeme tam navýšit. No a pojďme na poslední 3 karty v tomhle prvním draftu. Další 98 Odegaard, mimochodem taky karta, která byla v SBC. No a vidíte, že máme tady docela dost 98 rated karet, ale 99 tu bohužel nemáme žádnou. Tak co, poslední karta bude tady Højbjerg. Aktuálně máme 94 rating, ale myslím si, že bychom klidně tu 95 mohli dát. Je to tak, na první draftu máme 95 rated team, jako musím říct, že záloha a útok dobrý, ale ta obrana byla strašná, tam kde bychom měli třeba 96 plus rated karty, tak bychom mohli dát klidně 129. No tak my jdeme na druhý draft, formaci, kterou tu vezmeme, 4-5-1 už tentokrát ne, vezmeme 3-4-1-2 s tím ofenzivním záložníkem. No a kapitán bude, Kjær může být 99, Son, Litmanen, Vinicius, tak vezmeme toho Litmanena na to SOZ-ko a jedem. Začneme z levý strany, vezmeme celou tu řadu prostřední. Ljungberg 96, to je OK, pojďme se podívat na nějaký ty 99, ne? Jej, 99 rated karty, ty by nám hodně pomohly. Předtím jsem byl překvapený, kolik 98 už jste mě dali. Tak to zlepšujete a dejte nám ty 99. Pravá záloha, zase Beckham. Tyhle, ten Beckham tam bude padat pořád. Kdyby radši padl ten 99, tak je to prostě vyřešený. Vezmeme teda ještě útok. 98 R9, takže první solidní karta, kterou jako potřebujeme. No a druhý útočník, 97 Kaká. Naše brazilské ofenzivní duo, to je docela dobrý. A teďka ještě 97 plus rated karty do obrany. 99 Lucio, první 99 rated karta. OK, druhý stoper. 95 Olivera, třetí stoper, pojď ještě aspoň 96 plus, nešpatný pick jsme si vybrali. No a poslední karta teda bude brankář, doufejme, že něco dobrýho. 94 Kobl, máme 94 hodnocení, dvě špatné karty, ale už teď tam máme dvě karty s dost vysokým ratingem. Tak pojďme, potřebujeme toho třetího stopera, tak tady ho nenajdeme.
ne, Machata jsem neměl brát, protože ten mohl padnout lepší, nevadí. Tak pojď teďka toho stopera. Tak nemáme úplně stopera, dámy a pánové. Vem tady rating 89. Záložníka teda taky potřebujeme a pak budeme muset jít pravděpodobně na rezervy. Puteas necháme prostor na lepší kartu, protože stejně by nám 91 nepomohla. 98 Martin Odegaard nám pomůže. No a pojďme teďka na ty rezervy. Opět potřebujeme stopera. Tak co, dá nám to jakýho stopera? Dá nám to 97 Murphy do brány, což je taky solidní. Ta má full souhru, takže můžeme vyměnit. Další, co tu je, je Trossard. Toho úplně nepotřebujeme, ale má SOZ, takže se nám tam vlastně hodí. 3 rezervy tu máme ještě. Šance na stopera je 98 Drogba. Hodně solidní karta. Můžeme vyměnit Kakáho. Nevím, jestli někdo nemá třeba LZ. Kaká má LZ, takže to využijeme tady místo Ljungberga. No a Ljungberga můžeme dát napravo, protože Beckham ten má jen 91 rating. Předposlední karta, stoper. Není tu stoper, takže tady máme dalšího 95 rated brankáře. No a poslední karta v rezervách, 97 Messi. Jako ratingy máme dobrý. Já si myslím, že teďka bychom úplně v klídečku mohli atakovat. 96 rating minimálně. A pozor, my máme ještě stopera. My máme ještě 95-kovýho stopera. Úplně poslední šance na stopera nám vyšla. A tady bychom klidně mohli teďka zopakovat 129 rated draft minimálně. Ještě si tu vemem 94 Jarzinha. No a poslední karta, kterou tu budeme mít, to už ani nepotřebujeme vysoký rating, je tady Areola. No tak pojďme, máme teďka 94 rating, ale reálně si myslím, že bychom možná mohli být schopní dát 96. A nakonec jsem to vyřešil, Sommer, jelikož je z italské ligy, tak nám dodal souhru, no a my v tuhle chvíli to klidně takhle můžeme odeslat, no a podruhý je to tady, co jsme hitnuli 129 rated draft. Docela nám to trvalo zase dlouho, ale bohužel 97 rating, tam jsme neměli šanci, dost dobrý karty, 129 podruhý, ale my chceme 130, takže jdeme na další drafty, který postavíme na streamu. Zkusíme 4-3-3 útočnou, ta byla docela dobrá minule, ta útočná je fajn. Tak pojď, kapitán. Špatný začátek, hodně špatný. Já tu vemu nějakou horší kartu a tam nechám prostor na lepší. Tak SZ-ko, 96 Zidane, dobrý, to by šlo. Pravá obrana, 91 Beagle, stoper. No, teď nám to nedá stoper, asi. Brankář, 92 Yashin, druhý stoper. No tak tohle je trash draft. Čím horší začátek, tím lepší to pak bude. Podle mě na kapitánovi nezáleží, jako nezáleží na kapitánovi, to je pravda. Ale už jako bys chtěl na začátek dobrou kartu, no. A když vidíš, co ti tady padá, tak jako i kdybys měl tyhle ty karty na lavičce a zbytek vyšší ratingy, tak to bude těžký. Protože i na té lavičce bys potřeboval lepší. Ale padne jedna z nich lepší. Kerr padne 99, pak určitě. Záložní nebo útočník Ronaldinho. 92 hodnocení. No, tak tohle už asi dobere. Tam byl rodák normálně vedle Šmajchla. No, teď se to fakt trošku zlepšuje ty ratingy. Co já potřebuju? SOčko. Ani jeden tu není SOčko. Tak beru Frankovského. Ještě jedna obrana, trash. Záloha. Beru Hemp. O, tam má jen LKčko, no, takže tu můžeme dát jenom tam. Tak, předposlední karta na lavičce, Mesiášek, toho můžeme hodit doprava a tady nic. Tak, rezervy. 94 McManaman, další karta, co tu bude? 97 Haaland nebo Hernandez. OK, vemu Haalanda, ať ho dáme do základu. Předposlední karta, skip, nepomohlo. A poslední karta, skip, Já jsem tam propás toho dajka. Co se nestalo? No nic, jdeme na další, odesívám. Takže ani tento je nepovedený, tento draftíček nic. Tak pojďme na další pokus. Už zkusíme tu 4-4-2. Aspoň jednou zkusíme tu 4-4-2, když nám to tam dává. Tak, kapitán. 94 Dino. No, že to nemám, ale v tom v pekách. A mám tam duplikáty. 94 Dino, berem. Levá obrana. To nesnad. Co to je toto? Tak obrana prej ne. Ani záloha prej ne. Milner, 40-letý, na středu bude. 95 Kondogbia. OK. Pravá záloha. Minda a pravá obrana a tady paní z Barcelony. Tak na hrotu, jeden hrot, zase nižší rating než mohla být, jeden stoper, Laja, druhý útočník, Nistelrooy, druhý stoper, Olivera. Tak a do branky foukneme koho? Casillase, výborně. 93 hodnocení. Tak, jedeme dál. Ještě jedna 93. Obranu potřebujeme, minimálně levýho obránce, ale spíš i stopera bychom potřebovali. Kukurela a druhý. Ano, to není špatný. Kivior může jít na stopera. Takže plus jeden rating. Tak,
Záloha. Docela trash. Potřebujeme toho milionera dát pryč. A to se nám nepovede aktuálně. Další, co tu bude, Trossard. Tak to je tak 94 na hrot možná. A dál, co tu je, OK, tak na hrotu se moc neohřál. Trossardík. Bude tam pan Johan. Tak, stále potřebujeme to EZ-ko minimálně. Podolský. Ano, 99 na EZ-ko. To se nám přesně hodilo. Ale zase prostě, to je 94, možná 95. 97 Bergkamp, ten má co za pozice, háučko, takže ho tam dát můžem. Předposlední karta, 97 Rafinha, tak teď nakonec nám to ještě dáno. A zase to hitneme tu 95-ku podle mě, ale tam skončíme, no a Bell ještě. 98, tak to je neuvěřitelný. Souhru nám to sebralo, ale hodíme na lávku. Ty vole, 95 už máme i teď. Každý, když bych povyměňoval něco. Ne, neskočilo by to ani na 96. Takže opět a zas 95, jako 95 rated draft to už je... Taková klasika, bych řekl. Zkusíme teda 4-5-1, jdeme na to. Kapitán, špatný začátek, dobrý závěr, jak jste říkali. Tak uvidíme. Dalgliš může padnout lepší, tak mu nechám prostory, když snad 98 Dalgliš, nebo kolik máme, nikdy nepad. Tak, LZ-ko, 96 Lundberg, ano, správně. SOZ-ko, trash, obrovský trash. Levá obrana, Naschenweng, brankář. 94 Irps, stoper, ano, pravá obrana, Bach, no nevím, jak tam budeme dávat souhru, zatím tam nemáme moc ikon, tak teď tam máme první ikonu, pravý záložník bude Beckham, to se možná nemusí obrát, když má 99, aby tam byla šance, Rivaldo, EZ-ko, Bentancur, 93 rating zase v základu, tak já to vezmu tady z pravý strany tentokrát, 91 Hartel, 94, no vezmu pušku, SOZ-ko teda nemá, tak co dál, 94 Cole Palmer, místo té basic karty, ještě jeden záložník, špatnej, tak obrana, 93 Carlos Alberto, můžeme na stopera dát, obránce další, Mittelstedt, ten má Eločko, to nepotřebujem, a golman bude, kdo? Van der Sar. Tak to by nás teď muselo potahat ještě na vyšší ratingy, aby jsme dali vůbec 95, skip, skipidip, a je tu 96 Cerko. Skibidip. A je tu Kjul. Předposlední karta. Shelby. A poslední karta, tak to byl nejhorší draft úplně nakonec. Grimaldo, který má EZ-ko. Já už jsem vzal i trenéra rovnou, co jsem nechtěl, jsem to chtěl seřadit. Jako 94 dáme, ale 95 ne. 3-4-3 zkusíme. To jsme jako neměli, ani nepamatuju. 3-4-3 a ukažte ty boostnutý drafty. Rydigera jsem nemusel brát, no, ten má lepší kartu, ale nevadí. Brankář? Tak boostnutý drafty jako ale směrem dolů, ne, byly. 95 King. Pohodička, druhý stoper, super. Jako my jsme vzali 4 karty a z toho 3 karty byly špatný prostě. Další na levý straně, Park, Parchi Sung. Na pravý straně 97 doku. Jako jestli je boostnuli, tak třeba teďka už každý bude dávat 129, ale aspoň bude třeba vyšší šance na 130, ale zatím jako mě nevypadá, že by tam to bylo nějak boostnutý. A hlavně oni tam teda psali i to, že jsou všechny footies v draftech, takže jako předpokládám, že asi SBC karty 99 Neymar, no tak to je poprvé, co máme v draftu Neymara 99. No a mohl padnout jako 99 Salah, ty vole, a měli bychom krásný krajáky tam. Na hrot 91 Kin, 93 hodnocení. Golman, aspoň Alisson 95, potřebujeme ale 97 rated team, takže potřebujeme trošku vyšší ratingy, než to, co tam máme. A s tímhle si myslím, že to teda rozhodně nedáme. I kdyby nám padla ještě jedna 99, tak pořád to bude málo. 92 Mayeri, sama ženská nám padá na to SZ-ko tam doprostřed. 91 Zola, na hrotu ještě někoho tady, samozřejmě basic CR-ko. Pět rezerv, první karta, nic. Skipuju to, 97 Ribery, ten má háučkoji, takže toho můžeme dát na hrot, na zvýšení ratingu. Ale tady jako si myslím, že možná nedáme ani 95. I když po tomhle, co tu vidím, možná měním názor, 95 možná dáme. A tohle už nám ale nepomůže. Skipuju, 98 Raul ještě, tak to je halus. A PKčko tady nemá nikdo. 94 rated team, 99 Neymar, tak tenhle draft nic. Tak pojď, další draft, co tu máme. 3-4-1-2 je dobrá, tyjo, že bychom vzali hnedka zase tuhle, ale 4-3-3 útočná je taky dobrá. Zkusíme 4-3-3 útočnou teď. 93 Krajferino, super, že nám ho to dá na SOZ-ko. 97 Gavi, to je dobrý rating. A 94 Osorio. Pravý útok, ano, bestík.
Levej útok bude 91 Sanchez, to je špatný, a na hrotu špatný pick. Takže Daka, levá obrana. Ferland Mendy třeba jako vůbec nepadal. Jako vůbec, já pamatuju, že by nám padl Ferland Mendy 97. Bereme Roberta Carlose. Stopeři, pojď, aspoň 97 plus oba dva. 96 Lukumi a druhý stoper nic. Romero. A na pravý straně taky nic. V brance musí padnout už něco dobrýho, ne? Když máme tolik špatných piků, jen Casillas. 93 rating. Tak pojďme náhradníky. 95 Stegen, tak to je lepší než Sár, než Casillas. Obránce potřebujeme dva, takže Olivera. A na pravou stranu nic. Reece James 88. Tak co tu máme dalšího? Patrick Vieira. Skipuju. 90 Pires. Skip. Nic. Tak teďka dvakrát skip nevyšel, tak to nebudu skipovat. A zase nic, moc krásně. 94 Nunes, Mateus, další co tu je, 94 Puška, 3 karty do konce, 94 Kivior, nemá POčko tam ten? Nemá. Bohužel, předposlední karta, co tu bude, Maldini, ale dvě 97. Potřebujeme 97, škoda, že ne 99. A poslední karta, 98 Alvarez. Alvarez. Jo, on má POčko ještě ten, vlastně Gavi. A to jsem si neuvědomil. To mě neříkej, že mi chybí SOZ-ko teď. No mně je zle. Další 95, jdeme na další draft. Normálně už bych tenhle draft ani stavět nechtěl, ale jelikož jsme to na streamu nedali, tak musíme, no a zkusíme tu opět formaci 3-4-1-2, která se nám předtím zadařila. Dali jsme 129, no a teď tu začínáme 95 Donovanem. Jinak pokud se vám samozřejmě dnešní video líbí, nezapomeňte hodit like na tohle video, odběr na kanál, ať nepropásnete nový videa z draftu, protože hned zítra vás pravděpodobně čeká další video, no a za chvilku je FC 25. Tak, jdeme na stopery, předtím jsme začínali od vrchu, od útočníků, tak teď začneme, máme dvakrát Maldiniho v piku, teď začneme od obrany. První stoper docela solidní, druhý stoper úplnej trash, no a třetí stoper bude nic. Upamecano, výborně. Já doufám, že nám to teďka nedá úplně nějaký trash draft kvůli tomu předchozímu, který jsme měli fakt dobrý. Tady Nicoli Caroli, 96, to vyšlo, střed zálohy, 89, 90, to je špatný, to není dobrý rating, 95 Lobotka, 96 Bruno, to vyšlo, ofenzivní záložníci, ty jsou taky podstatně důležitý, ale nic, Foden to ani brát nebudeme, počkáme si na lepšího Foudna. V brance taky špatná, nakonec ne, Sommer ten nám předtím hodně pomohl, že jsme dali tu 129 znova. No a pozor, máme tu první pořádnou kartu, 99 Samker a vedle ní 95 Fernando Torres, bohužel. I tak, že tady máme jako tři zlatý karty, máme tady 90, máme 94 rating a my jdeme dál. Brankář 94 Kobl a pojď, potřebujeme ty obrance. Zase potřebujeme obránce, první z nich Reece, ale nemá stopera, šajt, tak tohle není dobrý, vezmeme 96, tu můžeme samozřejmě vyměnit tady na SZ, což je jako je v pohodě ještě, ale my potřebujeme stopera a tady taky není stoper s vysokým ratingem, takže Roberto Carlos, toho můžeme využít na LOčku, ale tam máme vyšší rating. Pojďme teda na rezervy, jestli nám to nedá nějaký dva stopery, tady už bychom je měli brát potom, Emilio Butragueño, nic, co tu máme dalšího, 91 Zola, Cristiano Ronaldo si necháme, kdyby padl lepší. Co tu máme dál? Chulit, který nemá stopera, má SZ případně SOZ, takže můžeme vyměnit Lavele tam na SOZ. Tady jako asi už nemáme šanci ani na nějakou 129. Předposlední karta v rezervách taky nic, no a poslední karta v rezervách 99 Ham. Tak nakonec tu máme dvě 99 a na hrotu, prostě na hrotu dvě 99, což je paráda. No a my jedeme ještě tady na ten zbytek, co tu máme, 93 Johan Cruyff, co tu ještě dostaneme do útoku, 94 Golovin, předposlední karta na lavičce, 96 N'Golo a SOčko tu nemá nikdo, takže bereme N'Gola, no a poslední karta bude 93 Simons. Myslím si, že Mataus má SOčko, ale bohužel jeden stoper nám i tak chybí, nikdo jiný si myslím, že SOčko tu prostě nemá. 96 rating bychom tu bohužel nedali, takže můžeme odeslat, máme tam 95, no a dámy a pánové, to byl dnešní poslední draft. Bohužel ani dnes jsme to nedali, tak budeme muset počkat na další pokusy a třeba příště to dáme. Děkuji, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte na ten like, nezapomeňte na odběr na kanál, protože se blížíme ke 100 000 a třeba příště to dáme. Tak zatím zdarec.